asi už přijdou ty noví zákazníci. Ty vogo, já mu nemůžu dát headshot. Dobrý den, chtěla bych si koupit. Můžete si vzít i ten košík, jestli chcete. Jako zadarmo vzít domů? Ne, jenom tady v krámě. Moc nejsem pochopitelná. Rybu. Rybu. Tečko, já jsem na skalách, že mě nezabíjej. Křeslo. Tohle. Jo, jeden. A už jsem ho dával. To už myslím, že bude stačit. Pardon, že vždycky tady někdo mluví, ale tam u nás vedle furt mluví o něčem. Furt nějaký bla. No, to jste si vybrala. Tohle. 3 000. Ne, mě zabij. Ano. Tohle. Ty vogo, kde to jsem? Ještě. Ne, nejsem. No to já nejsem. No tak. Čekat. Honem. Jo, 3000 eur. Dneska ano. Pardon. Dobrý je. Budu potřebovat toto. Ano. Toto a toto. Je pošlo. Hodit pro dceru. Rádio pro dceru. A to už bude stačit. Ano. Takže rádio. Tohle. Kde je tady sypu? Ty si jde, pane Bože. Zde si asi spálí. Co to prosím ty? Kláse trochu. No tak to vidíme. Naschledanou. Dobrý den. Jsem tu s mýho dcerama. Dobrý den. Naš
naší televizi. Byli natáčet. Holky, pojďte sem. Pardon. Já jsem taky kousek od baráčku. No to si kopíte, myslím, toto. Kabelský. Tohle tak. I vy jsme chtěli tady vůbec. Třeba máme nekoholky. A koleječka. Víš? Ne. Hejka, mami. Tady takovouhle, víš? Hej, nevím. Takovouhle, víš, myslím si přádí. No, tak tohle a knížku o pohádek, víš. Tak jo. No, tak a pak. Počítač. Tohle. Že Pepo, tady to bude problém. Tohle. Ne, musíš brát klády. Tohle. 350 000. Tak. Děkuji. Ještě mám přijít základy. Zpívám radosti. Tak víte, koupila bych si. Pane bože, tohle. Ano, tohle. Tenhle nábytek strašně miluju. Tenhle nábytek miluju. A tohle. A to všechno. Jo, tak jo. 350. Tady. No, tam jdu. Tady. Já tak. Pardon, tady máte. Jo, děkujeme. No tak. Shledanou. Tak vidíte, jak si všechny úplně vykoupili můj krámek. Tak ahoj. Asi jsem vám něco chtěla říct. Moje rodina, to je můj muž. Ne. 2 děti mám. Lucy, která byla taky v krámku. Ty jsi úplně blbě. Lucy a děkujeme, že jsem s vámi mohli točit. Jo, i my. Že tahle pohádka byla úžasná. Poslete náš e-mail. No. Nebo třeba. Ne. Dobře, nebo špatně. Takže ahoj.